Já zdravím, tady Marky z Ostré Crazy a dneska jsme tady u takový menší informačky a tahle informačka bude o tom, proč vlastně nikomu absolutně nenatáčím. Takže, abych vlastně řekl co, tak právě jedu na téhle sestavě, což je připojený notebook normálně přes HDMI do počítače. Snažím se to urychlit, tady můžete vidět plechovku Rockstara, jsem ho ještě nepila, ale nějaký nový a je fakt dobrý. Je to něco jako kyselejší, no, Big Shock bych řekl. Ale to je absolutně jedno. Co vám teďka chci ukázat? Tak, vidíte, že to tady vzadu svítí. To je ze zdrojů vlastně napájení a svítí to kvůli tomu, že to je zapojený v elektrice, jo? Teď se ze mě budete myslet, že jsem idiot, ale něco vám ukážu. Když to, jakmile to zapnu, tak počítač absolutně nereaguje. A stalo se to tak, že vypadly pojistky a nejspíš se mi odpal i zdroj. Celý zdroj. Takže jestli jsem měl hodně velkou smůlu, tak se mi odpál celý počítač, což je úplně super, že jo. Ale to nevadí, nebo vadí, takhle nemůžu s tím tolik toho točit. Ale chtěl bych od vás poradit nějaký hry, který bych mohl natáčet, třeba náhodný gameplay z Austry. Jo, tady vidíte, já nevím, pár her mám na notebooku, Call of Duty Ghost, Minecraft, Lolko, a nevím, nějaký ty Simsy, ale nevím, jak to prostě bude tahat, že jo, protože je to přece jenom notebook a přes Fraps to nebude nic moc. No nic, já se s váma loučím a určitě do komentářů napište, co byste ode mě chtěli, jakoukoliv hru, co si vymyslíte, abych točil něco, aby to ten notebook utáhl a třeba mezi tím, než se nám do pořádku ten počítač. Takže já se s váma loučím a uvidím se zase u něčeho dalšího. Čus!